Tak máme to tady, závodní den Red Bull Guanajuato Cerro Abajo. Marty, druhý český zástupce, se připravuje na jízdu. Všechno mám najetý, všechno funguje. A teďka to jenom prostě zmáčknout v jízdách, udržet to pneumatikama na zemi. Je tady těžká situace v tom, že jsme akorát v hrozné vejce, takže trošku nám to komplikuje dýchání. Je tady hrozně prašno, jak tady prostě vůbec neprší, tady je taková prašná cesta, hrozně se práší. Tak furt takhle musíme dýchat přes ručníky, protože nás hrozně pálejí trubky a je to úplně takový limitující hodně. Nicméně, je to pro všechny úplně stejný. A letos tady zvolím takovou trošku moji nestandardní strategii, zkusím mít v kvalifikaci výrazně pomalej, protože trať je fakt fyzicky náročná, takže ji zkusím jenom tak jako lehce polochtat. Sice nejsem protected rider, že bych automaticky šel do finále, ale a budu se snažit, abych byl někde okolo top 10, top 5, to by se mi líbilo a budu si šetřit síly na finále. Všechno mám prakticky najetý, rovinky, nabombím a budu se šetřit na final, takže jdeme na to a ozvu se po kvaldě. En estos momentos, a la zona final, recta y la baja, la descomprime como solo él sabe, el background de BMX mundial y de Forcross también están viendo al campeón del mundo de Forcross del año pasado llegando a la meta de Guanajuato y se queda con 1.55, es el tiempo ganador de... Máme po kvalifikaci, rider zóna je zatřískaná, lid má, není tam žádný stín. Tak jsem si to naladil tady takhle pod raptorem, no. Ne, že by to neměli podchycený, ale nás tam prostě jak psů. Je nás spoustu diváků, nechají nás oddychnout, takže já jedu rest days tady pod raptorem a trošku jako tady třeba poladím. Tomas Slavik en 5. 4, 3, 2, exactly what he wanted to do here this afternoon. Third in last year's series, and he had a massive crash here last year in that key section. Slavik on the enduro bike, doesn't actually have access to a downhill bike, there's no choice for him there. Oh, quick around that wall ride, and incredible on the pedals, up high on there on the dirt, through there, that was super quick. He punched the curb there, that front wheel. Oh, that is how you go into Gary's house. That was so nice. And I mean, in his qualifier, like you said, he builds speed, and I'm definitely looking for him to take a lot of time off. 36 years old now, what's it going to be? It's split one, I've got nearly half a second. And you have to say, 5Ks. What?
And this is the part of the course where his bike would be a disadvantage earlier. Oh my, look at that is what I mean. You have to land that wall right so tight to get inside of that hole. Wide around that left there, probably going to carry more speed out with it. Heading down now towards split two. What's it going to be then? It's looked incredible so far. This is where he crashed last year. He came in there so high. He went down hard. Half a second up and extended by 0.13. Quick down this key section as well. Oh, but Slavik can do the damage from here on down, I feel. Loses a bit of time in there. Half a second. But now it's all about the legs. And there's no shortage of power from Thomas Slavik. Three times four cross world champion. Oh, that hunch style just producing power. Right, and watch as he comes around. 0.7 up now, Elliot. Look at that. Right out of that. Second. Boom, just going, taking these pedals so hard. I mean, that's what broke the chain at round one. Yeah. The chains, they're not made strong enough for someone like Thomas Slavik, that's for sure. Here we go then, it's been an incredible run so far. Squashes that jab. Thomas Slavik is surely going to go fastest here. Over the last jab he comes, and Slavik takes the lead. 0.37 into the lead, a 1:52. And now the two Colombians at the top of this hill are going to know that they have got to produce something incredible to beat him here this summer. Congrats, mate. Power. Thank you. Oh, good one. Tak hoši, právě sedím na hot seatu. Nestihl jsem vám kurva ani natočit, jak jsem na něm seděl, protože mě Juanfer předjel o vteřinku, protože jsem v poslední části, kde jsem nejsilnější, ty vole, na šlapání, tak je to uchcelo zatáčce a ztratil jsem celý speed a byl jsem v ajzu. Takže teďka jde poslední borec, nejhůř třetí místo, aktuálně na druhým, uvidíme, jak to dopadne. Jdem na to. Hoši, tak o 0,2 vteřiny mě předlítl, takže třetí místo. Na tu chybu jsem vlastně ve finále happy. Takže dá se říct, že po posraném válku jsem zpátky. Takže spokojenost. Příště to třeba vyjde, ale třetí místo mezi touhle partou je úplně brutalita. Takže jsem happy. Latin American Power! Aby se ho pochopili, tak na prvních dvou místech jsou jeho svěřenci ze stejného týmu, borci, kteří vyrostli ve favele a teďka to zabíjejí na světovém měřítku. Respekt, ty vole, respekt. Tak už se blížíme na hotel. Cíle, to byla sněna jak prase. Jsem spálený. Přicházím o hlas. Jsem úplně vyrychtovaný. Takže super, se třetím místem jsem spokojený. Paradox, že kluky jsem rozstřískal na technice. Ale na tom šlapání jsem bohužel udělal chybu v jedné natáčce a to mě asi stálo prostě. Gracias. Tady dostával vlastně to umístění, ale a je to v pohodě, takže jsem třetí místo se vždycky počítá, to je vždycky dobrý, takže už vás tady nebudu napínat mýma kecama, protože jsem úplně vyrychtovaný a odcházím tady na večeři si dát s Adrianem a s Hedou, si jdeme dát pivečko. Takže dámy a pánové, asi jste úplně všechno viděli, takže přišel jsem o hlas a už tady sedíme s Adrianem takhle ve finiši, dáváme si pivečko. Are you not here? Yeah, testosterone. Takže my se takhle dáváme. Doufám, že se vám video líbilo.
dejte subscribe, jak to říkají tady ti youtubeři, a díky za sledování a vidíme se příště na dalších závodech. Star Parky.